Tak, borůvky jsem si nazbíral. Jdu vařit vajíčka na tvrdo. Zatímco se mi vaří ty vajíčka, tak jsem si naplánoval, kam vlastně pojedu. No teď jsem nad tím příliš nepřemýšlel, teďka jsem dal navigaci do místa, kde se dá dostat do Dánska. Je tam takový krátký trajekt a automaticky mi to našlo nějakou trasu. Takže doufám, že ta trasa bude dobrá, vypadá to, že jo. Má zhruba 700 km a ještě si tu trasu budu postupně upravovat, jak pojedu. Třeba tady vidím, že jsou kousek od trasy vodopády, tak tam určitě si zajedu. Právě odjíždím z místa, kde jsem spal. Zdržel jsem se tu docela dlouho, protože jsem se chystal. Dodělával jsem to, co jsem nestihl doma a tak dále. Tak a rozhodl jsem se, že moje další cesta povede vnitrozemím, ne po pobřeží. Takže už mám zadanou v navigaci a fičím. Dneska žádné rekordy nebudou, protože už je 14:45. Se jedu podívat tady k tomu jezeru. Možná se budu i koupat. Potřebuji si minimálně umýt nohy. Je to tu krásné. Hotovo. Voda byla nemoc čistá, ale nohy mám umyté a teďka si dávám masáž. Já teďka projíždím městem a musím říct, ve všech městech, které jsem zatím viděl, tady mají perfektně řešené cyklostezky, všude se dá v pohodě dostat na kole. A toto je velký most přes to jezero nebo řeka nebo co to je? Krajina tady změnila ráz, líp se tady jede, je to tady víc rovinaté. Zastavil jsem na tomhle tom krásném místě a při dolívání vody jsem si všimnul, že prodřený gumicuk se začíná přetrhávat, takže ještě štěstí. Musím ho spravit, než se to urve úplně. Využiju druhou stranu toho gumicuku, která ještě neporušena, a udělám tady nový konec. Zkrátím ho. Na to potřebuji drát. Ten jsem si naštěstí vzal. Komáři mě tady otravují normálně. Jsem přijel a už jsem měl na nohách asi 10 komárů. Jsem je všechny pozabíjel. Jenomže ono jich je tady asi nekonečno. Já jsem se rozhodl, že dnešní noc přespím u moře. Já totiž teďka budu mít moře za 20 km. A to je pro mě vlastně poslední možnost se k tomu moři dostat na nějakou dobu. Tak, funguje. A dám to tady tak, jak to tady patří. Takhle. Teďka to je, jak to má být. Zbývá jenom 5 km k tomu moři, ale to spíš záliv. Jsem odbočil směrem na jih, jak jsem na západ.
Právě jsem poprvé naboural svého drona. Já jsem totiž chtěl udělat Active Track, aby letěl za mnou, ale poměrně nízko, jako to možná na to není stavěné. Já jsem si to myslel, chtěl jsem to zkusit. Ale vypadá to, že mu nic není. I vrtule jsou v pohodě. Tady jde vidět, kde je problém. Ten dron je tak trochu nalevo, hlavně vůči vozíku, a jak jedu, tak on se snaží tu pozici trochu nalevo udržet. Ještě problém je, že tady je zatáčka, takže se to sečetlo a vybočil mimo cestu. Senzory v Active Track modu bohužel nepoužívá. Kam jít? Jo. To nechápu, proč to zase zavřené. Jakože je to tu krásné, ale musím si asi přeložit ten nápis, protože tam fakt chci. Google Translator mi to přeložil a znamená to zavřete bránu krávy v zahradě. Takže jdu dál. Ty kravičky. Neví, co se o mě mají myslet. To je tu krásné, ale jsou tu celé hejna komáru a podívejte se, jak husté. Myslím, že to aj půjde vidět na tom videu. No. Takže tady by snad šlo spát někde. Pojď. Tady mám plnou pusu. Naštěstí ne ještě oči těch komárů. Podívejte se na to, to je neuvěřitelné. Fuj. Dneska stavím stán. Tady to asi nepůjde, tady je to oplocené. Jakože on tady přístup v podstatě k vodě vůbec není. Nějaké pláže nebo tak. Takže třeba tady, hele. Tady to je krásné, ale nevím, jestli bych si to lajznul takhle někomu vlézt na pozemek, když je... A? Tady je to jasně vyznačené. Prostě privat om rode. Takže tam nemůžu. Tady je to taky ohrazené. Ještě tak se vrátím tam, jak jsem byl předtím. Jo, rozhodnu to. Budu spát tady. Tady je mnohem lepší přístup k vodě. Stejně tak jako tam. Že já můžu se jít koupat buď tady nebo tam. Přečetl jsem si, jak to tady je s těma zákonama o volném přespávání v přírodě. A můžu i na soukromém pozemku, dokonce i když mi k tomu majitel nedá vysloveně souhlas. Samozřejmě jenom na krátkou chvíli, to znamená jednu noc. A nesmím tady dělat nepořádek, nesmím nic poškodit, ani rostlinky, ani nesmím rušit zvířata a tak dále. Což mi přijde, že jsou fair pravidla, takže jdu do toho. Krásné místo.